Ahoj, jsem Viktoria Samrsová a toto je Zepter Medical. V tomto exkluzivním videu vám chceme předvést, jak dokáže přirozená léčebná moc polarizovaného světla předcházet nemocem, přinášet zdraví, hojit rány a popáleniny, mírnit a léčit kožní problémy u dospělých a dětí a bojovat proti sezónní afektivní poruše. Zůstaňte s námi a dozvíte se, jak může tato ryzí síla přírody pomoci vám i vaší rodině cítit se dobře a zároveň ušetřit peníze za lékařskou léčbu. Ale předtím mi dovolte, abych vám osvětlila, kdo vlastně jsme. Působnost na 5 kontinentech, ve více než 40 zemích, 320 tisíc metrů čtverečních obchodní plochy, 760 milionů prodaných výrobků, 80 milionů spokojených zákazníků. Zepter International je jednou z prvních společností na světě, která si uvědomila, jaká nebezpečí hrozí lidskému zdraví v moderní společnosti. Inspirováni přírodou jsme dokázali představit a přinést celou škálu nejrůznějších výrobků, které jsou známé díky své vysoké kvalitě, pokročilé technologii, překrásnému designu a především díky svému zaměření na lepší zdraví. Naše uznávané výrobky vznikají pod dohledem světových odborníků, zejména v 7 továrnách, které se nacházejí v Německu, Itálii a ve Švýcarsku. Každých 10 vteřin začíná nová prezentace Zepter. Světlo. Světlo, jak jej známe, je jednou z podmínek života na této planetě. Světlo je zásadním prvkem přirozeného biologického systému, který podporuje náš metabolismus a imunitní systém, což věděli již naši předkové v dávných dobách. Féničané a starověcí Řekové věřili v boha světla Bála a v boha zdraví Hélia. Babyloňané, Asyřané a Egypťané měli sluneční zahrady, starověká solária, ve kterých si mohli, jak věřili, léčit celý organismus. Kořeny novodobé světelné terapie sahají do počátku 20. století. V roce 1903 byla dánskému lékaři Nilsi Finsenovi udělena Nobelova cena za jeho práci v oblasti světelné terapie. Moderní medicína vkládá svou důvěru do farmaceutických přípravků, které považuje za standardní léčbu většiny známých zdravotních obtíží. Užívání takových léků však sebou přináší riziko potenciálních nežádoucích vedlejších účinků. Jejich užíváním se navíc může postupem doby snížit účinnost těchto přípravků. Všichni jistě znáte staré přísloví lepší prevence než léčba. Avšak musíte-li se léčit, čiňte tak v co největší možné míře pomocí síly přírody. Pro nás je příroda hlavním motem. Rádi bychom vám nyní představili převratný objev v oboru medicíny, jenž z této zásady plně vychází. Světelnou terapii Bioptron, schválenou pro léčebné účely, klinicky testovanou. Jedná se o revoluční léčebný systém, který napomáhá předcházet nemocem, regenerovat, hojit i působit proti depresím a tím nám umožňuje získávat zpět energii, potřebnou pro náš každodenní život, a to bez jakýchkoliv známých nežádoucích vedlejších účinků. Systém světelné terapie Bioptron je jedinečný patentovaný klinicky testovaný lékařský přístroj pro provádění léčby světlem. Technologie světelné terapie je založena na speciální optické jednotce. Systém světelné terapie Bioptron vydává světlo, které se ve svém elektromagnetickém spektru podobá světlu slunečnímu, avšak neobsahuje UV záření. Světelná terapie Bioptron je polarizované, polychromatické a nekoherentní světlo s nízkou energetickou hustotou. A právě tyto vlastnosti stojí za rozmanitými biostimulačními účinky na buněčné úrovni. Světelné vlny, které vycházejí ze slunce, se pohybují všemi směry tak jako vlny světla vydávaného z jiných zdrojů. Pokud bychom světlem prosvítili speciální vícevrstvé zrcadlo, takzvané brůstrovo zrcadlo, došlo by k polarizaci jeho světelných vln. To znamená, že vlny se pohybují stejným směrem v rovnoběžných rovinách. A tak je tomu v případě lampy Bioptron. Druhým jedinečným prvkem světla Bioptron je skutečnost, že se jedná o světlo polychromatické. To znamená, že spektrum vydávaného světla nemá jednu, ale celou řadu vlnových délek.
Co je to světlo? Světlo je součástí elektromagnetického spektra, které se nachází všude v přírodě. Medicína používá různé části spektra pro diagnostické účely a léčbu. V radiologii například používáme CT skenery, pomocí kterých diagnostikujeme různé obtíže a abnormality postihující celé tělo. Tato technologie je však spojena s potenciálně škodlivým zářením. Světelná terapie Bioptron ale používá viditelné světlo a část infračerveného spektra, aniž obsahuje ionizující rentgenové záření či škodlivé ultrafialové paprsky. Světlo Bioptron má vlnovou délku mezi 480 až 3400 nanometry. Světlo Bioptron tedy neobsahuje, jak vidíte, žádné UV paprsky a je naprosto bezpečné. Na takovou technologii, která je stoprocentně neinvazivní, není spojena s žádnými riziky a dokáže zdraví jen prospívat, je třeba nahlížet jako na doplňkovou léčbu pro dospělé, děti i novorozence. Další charakteristický prvek světelné terapie Bioptron se týká nekoherentních světelných vln, jež toto světlo produkuje. Pokud by byly tyto vlny uvedeny do vzájemného souladu, byla by nahromaděná síla jejich společného proudění ohromná a mohla by mít škodlivý účinek. Působení světla Bioptron je však mnohem šetrnější. Jeho vlny nejsou navzájem sladěné a světlo vydává zcela neškodnou, avšak konstantní energii, jež zaručuje ty nejlepší terapeutické účinky. A právě tato charakteristická vlastnost světla Bioptron a jeho přirozená nízká intenzita z něho činí světlo neškodné. Nevíme o žádných uveřejněných studiích, které by uváděly, že v důsledku světla vydávaného přístrojem Bioptron došlo k poškození lidské tkáně nebo tkáně biologických objektů. Díky světelné terapii Bioptron můžeme stimulovat regenerativní biochemické a fyzikální procesy v našem těle a pomáhat mu, aby se rychleji zotavilo. Světelná terapie Bioptron zlepšuje mikrocirkulaci, posiluje imunitní systém, stimuluje regenerativní a reparativní procesy celého organismu, podporuje hojení ran a může ulevovat od bolesti nebo zmírňovat její intenzitu. Je rovněž vědecky prokázáno, že světlo Bioptron podněcuje činnost buněčné membrány a zlepšuje vstřebávání kyslíku do tkání a tím urychluje proces regenerace buněk. Pokaždé, když lampou Bioptron zamíříme na některou část našeho těla, zahájíme tím proces zvaný biostimulace. K biostimulaci dochází na úrovni buněk. Vydejme se nyní na krátkou cestu do nitra a podívejme se, jak vše funguje. Nyní vstupujeme do buňky. Takzvané buněčné elektrárny, mitochondrie, produkují energii, kterou jádro potřebuje k syntéze DNA. Jádra poté vysílají informace o DNA endoplazmatickému retikulu, které díky tomu může nyní produkovat bílkoviny. Světlo lampy Bioptron tyto procesy podporuje a zesiluje. Buňka je živější a produkuje více energie. Buňka je díky této energii schopná produkovat velké množství látek, jež jsou nezbytné pro lidské zdraví. Světlo také stimuluje molekuly nacházející se na povrchu buňky. Ty jsou pak schopné aktivovat celou řadu funkcí buněčného povrchu, které jsou důležité pro optimální fungování buňky, například výživu buňky, přísun kyslíku i její vzájemné působení s ostatními prvky buněčného prostředí. K tomuto vzájemnému působení dochází například v jontových kanálech, neboť brány buněčné membrány lze rovněž posilovat aplikací světelné terapie Bioptron. Jontové kanály jsou více otevřené a buňka zhluboka dýchá. Jedná se o velice důležitý proces, protože tato příznivá vzájemná součinnost látek mezi buňkou a jejím prostředím má přímý vliv na kvalitu mikrocirkulace v našich cévách. Pomocí mikrostimulace se tyto obohacené látky mohou dostat i do vzdálených konců našeho systému krevních cév, přestože jsme stimulovali jen určitou část těla. V rámci našeho bádání a průzkumu jsme prokázali, že světlo přístroje Bioptron aktivuje mikrocirkulaci během několika minut a výrazně zvyšuje protibakteriální, protivirovou a protinádorovou imunitu. Jak vidíme, světelná terapie Bioptron není nějaké kouzelné světlo, které samo od sebe napravuje problémy. Právě naopak, terapie Bioptron využívá inspiraci z přírody, aby probudila potenciál spící v našem těle. Světelná terapie Bioptron urychluje proces hojení a léčby celé řady různých nemocí a obtíží o 100%.
Bolest je signál, který naše tělo vysílá do mozku, když je zraněno. Každý z nás již ve svém životě pocítil nějakou bolest. Pokud se týče léčby bolesti, může světelná terapie Bioptron podpořit léčbu v těchto oborech. Ve fyzioterapii bolest spodní části zad, bolesti ramen a krku, syndrom karpálního tunelu, tkáň tvořící jizvy, muskuloskeletální zranění. 90% lidí trpí bolestmi zad. Nejčastější příčina bolestí ve spodní části zad je spojena s problémy s ploténkami, svalovými křečemi a s poruchou mikrocirkulace. Světelná terapie Bioptron zmírňuje bolest spodní části zad nebo ji odstraňuje. Svým příznivým účinkem na mikrocirkulaci obnovuje okysličování poškozených tkání a podporuje léčbu ploténky. Bioptron působí také na svalové křeče, zlepšuje pohyblivost bederní a krční páteře a zkracuje dobu trvání ranní stuhlosti. Ve sportovním lékařství přispívá světelná terapie Bioptron nejen k léčbě poškozených tkání, nýbrž zmírňuje také různé druhy bolesti svalů, kloubů, kostí, šlach a vazů. Bioptron totiž slouží jako velmi významná podpora terapeutické léčby traumatických periferních a páteřních poranění svalové a kosterní soustavy. Ve sportovním lékařství je dosahováno vynikajících výsledků v léčbě poranění svalů a jemných tkání, svalových křečí, výronů, natažení svalů, pohmožděnin, zánětu šlachy, natržení vazů a svalů, epikondylitidy neboli tenisového loktu. Terapii lze uplatňovat také v případech akutních závažnějších zranění, jako jsou zlomeniny kostí, luxace kloubů či přetržené svaly, a také jako následnou péči, například po operacích nebo imobilizaci. Světelná terapie Bioptron urychluje uzdravení a zkracuje dobu pro zotavení. Sportovci se mohou dříve vrátit zpět do světa závodů a soutěží. Bioptron působí svými účinky proti revmatismu. Světelná terapie Bioptron pomáhá zmírňovat bolest u postižených pacientů trpících různými formami revmatismu, jako například osteoartritidou, autoimunitními onemocněními, mezi nimiž se nejčastěji vyskytuje revmatoidní artritida. Světelná terapie Bioptron může také představovat ideální metodu doplňkové léčby u nejrůznějších programů pro léčbu a kontrolu bolesti. Blahodárné účinky světla Bioptron tiší bolest a zlepšují kvalitu života pacientů. Světelná terapie Bioptron může v léčbě revmatických onemocnění pomáhat ulevovat od bolesti a zmírňovat její intenzitu, urychlovat regenerativní procesy, prodlužovat vzdálenosti při chůzi a zvyšovat rychlost chůze, zlepšovat pohyb těla, urychlovat odvodnění cílových tkání a působit proti otokům, zlepšovat kvalitu spánku. Jak jsme již uvedli, může světelná terapie Bioptron představovat účinnou metodu doplňkové léčby zaměřené na úlevu od bolesti a zlepšení kvality života pacientů s revmatoidní artritidou. Revmatoidní artritida je chronické multisystémové onemocnění. Ačkoliv se toto onemocnění projevuje řadou různých příznaků, je charakteristickým projevem této formy artritidy přetrvávající zánět kloubů, který způsobuje destrukci kloubní chrupavky a erozi kostí a následně trvalé deformity kloubů. V rámci 40 zemí, ve kterých je Bioptron prodáván, je tato léčba nyní součástí standardních léčebných procedur prováděných ve specializovaných centrech pro léčbu pacientů s polyartritidou. Je to léčba snadná, pro nemocného bezbolestná, účinná, bezpečná, nenákladná a její výsledky jsou klinicky i vědecky prokázány. Vůbec nezáleží na typu ani stupni závažnosti rány. Světlo Bioptron je vždy po ruce jako prostředek pro urychlení hojení rány, úlevu od bolesti a celkové uzdravení. V případě většiny ran nahradí Bioptron úspěšně jiné druhy léčby, které byste mohli uplatnit. Ve vážných případech se stane vhodnou součástí nemocniční léčby, v rámci níž bude podporovat rekonvalescenci. Bylo prokázáno, že při léčbě různých typů ran pomocí světelné terapie Bioptron dochází k regeneraci těchto ran mnohem rychleji a účinněji než u ran, které světlem lampy Bioptron ošetřovány nejsou. Lampa Bioptron blahodárně působí na poškozené tkáně a urychluje hojení ran, neboť zlepšuje oběh krve v kožních cévách a vlásečnicích. Zvyšuje tvorbu
tvorbu kolagenu a stimuluje množení buněk, jež mají pro proces hojení zásadní význam. Když vznikne rána, poruší se spojitost horní vrstvy kůže. Do rány se pak dostanou škodlivé mikroorganismy z vnějšího prostředí a dojde k vážnému poškození nebo odumírání buněk. Lampa Bioptron může napomáhat hojení ran dvěma způsoby. Světelná terapie urychluje prokrvování tkání v místě rány a díky prokrvení urychluje také přísun fagocytů. Fagocyty jsou čistící buňky, které pohlcují mikroorganismy a odumřelé nebo poškozené buňky a tím upravují místo výskytu rány a zabraňují tudíž dalším komplikacím. Jakmile fagocyty dokončí svou práci, přicházejí na řadu fibroblasty. Fibroblasty jsou buňky, které vylučují kolagen, základní látku pro tvorbu nové tkáně. Světlo Bioptron zvyšuje jejich počet a účinnost a tím se zvyšuje rychlost obnovy tkáně. Pokud se týče hojení ran, může světelná terapie Bioptron podporovat léčbu při těchto obtížích: hojení ran po zranění, popáleniny, transplantace, hojení ran po operacích, žilní vředy na nohou, dekubity neboli proleženiny. Chronické rány jsou rány, které se, jsou-li řádně léčeny, zahojí do 4 až 8 týdnů. Mezi hlavní příčiny chronických ran se řadí infekce, nedostatečné prokrvování tkání a slabá imunita. Úspěch lampy Bioptron v léčbě chronických ran lze spatřovat v jejím příznivém účinku na všechny výše uvedené původce chronických ran. Dokonalý mechanismus lampy Bioptron funguje vlastně tak, že regeneruje poškozené tkáně, posiluje imunitu a zlepšuje mikrocirkulaci. Bioptron podporuje prokrvování tkání a tím posiluje proces regenerace tkání. Díky tomu tudíž urychluje hojení chronických ran. V roce 2003 jsme na 18. kongresu Mezinárodní federace pro diabetes v Paříži představili výsledky studie, které potvrzují, že doba hojení neurotrofických ran trvala před aplikací terapie Bioptron 24 týdnů. Po aplikaci světla Bioptron se proces hojení zkrátil na 4 týdny. Na základě našich zkušeností můžeme doporučit aplikaci terapie Bioptron při léčbě neuroischemických ran diabetické nohy. Kůže má přirozenou imunitu vůči častým a výrazným změnám venkovní teploty. Nicméně i ona má své hranice. Poškození, která vznikají působením extrémně vysokých nebo nízkých teplot, jsou známá jako popáleniny. Upotřebom Bioptrona v léčení opekotin prvog i druhog stepena. Léčba popálenin prvního stupně, druhého stupně a částečně třetího stupně může výrazně zkrátit dobu nezbytnou pro úplnou regeneraci a celkové zahojení poškozené kůže a snížit riziko tvorby funkčně a esteticky nepřijatelných jizev. Světelná terapie Bioptron může zmírnit potřebu chirurgického zákroku v léčbě hlubokých popálenin kůže, zejména pak těch, které se nacházejí v místech s velmi vysokou pravděpodobností tvorby jizev, například na rukou, na hlavě a v oblasti krku. Na základě vlastních zkušeností jsme při používání světelné terapie Bioptron v procedurách estetické chirurgie, jakými je například facelift, operace očních víček, podružné zákroky v obličeji a regenerace povrchu pokožky, zjistili, že po dvou aplikacích došlo k zmírnění otoků a zmenšení modřin, zvýšila se hydratace a zlepšil se vzhled i pevnost pokožky. Světelnou terapii Bioptron lze používat jako doplňkovou terapii v léčbě různých kožních problémů, jako je akné, lupenka, herpes simplex a zoster, povrchové bakteriální infekce, atopická dermatitída, mukózní léze. Tyto druhy kožních problémů jsou poměrně časté a většina lidí jeden či několik z nich v průběhu svého života zažije. Téměř žádný z druhů onemocnění kůže není smrtelný, ale mohou působit problémy. Přítomnost četných pupínků v obličeji může vyvolávat psychické obtíže, včetně ztráty sebedůvěry a pocitu sklíčenosti. Dalším příkladem je ekzém, který se vyskytuje u 5% dospělých, ale častější je u nemluvňat a malých dětí, z nichž ekzém mívá až 15%. Každodenní aplikace terapie, kterou si jednotlivec pomocí přístroje provádí sám, minimalizuje známky stárnutí a u vybraných pacientů snižuje množství aknózních lézí. Světlo je bezpečné a významným způsobem zlepšuje stav pokožky. Bioptron je snadno ovladatelný přístroj vhodný pro každodenní péči o pokožku.
Také v oboru pediatrie bylo dosaženo úspěšných výsledků v léčbě dětských kožních chorob, endogenního ekzému, infekce horních cest dýchacích, alergického respiračního onemocnění, pediatrických muskuloskeletálních a neurologických poruch a vad. V průběhu našich dlouholetých zkušeností v radiologii a diagnostickém zobrazování jsme dosáhli mimořádných výsledků v oblasti zdravého vývoje kosterní a svalové soustavy u malých dětí. Je známo, že světlo má vliv na produkci vitamínu D, který je jedním z hlavních faktorů pro sílu a vývoj kostí. Bylo prokázáno, že světelná terapie Bioptron dosahuje v této oblasti léčby vynikajících výsledků. U novorozenců jsme zaznamenali výborné výsledky v léčbě onemocnění kůže, flebitidy a proleženin. Světelná terapie Bioptron je účinná při různých druzích léčby nemocí vyskytujících se u dětí a novorozenců. Nedávný výzkum ruských vědců prokázal účinnost světelné terapie v komplexní léčbě neurologických poruch u novorozenců. Například perinatální encefalopatie, dermatitidy, akutní rýmy. Světelná terapie Bioptron je vysoce účinná při léčbě celé řady respiračních onemocnění. Od nechlazení a bolestí krku až po bronchitidu. Malé děti jsou obzvláště náchylné k virovým infekcím horních cest dýchacích, to znamená nosu a krku, které se u nich mohou dostavit až 8x za rok. U některých dětí to může mít za následek značnou absenci ve škole a nepříznivý dopad na školní výsledky. Používání světelné terapie Bioptron u respiračních onemocnění může zmírnit bolest při zánětu krku a dutin, neboť rychle zlepšuje stav dýchacích cest. Vědecký výzkum prováděný Institutem pro fyzioterapii a rehabilitaci prokázal účinnost světelné terapie Bioptron v léčbě různých kožních problémů u dětí, jako je atopická dermatitida, akné či oparové infekce. V oboru pediatrie může tato terapie pomáhat při léčbě různých tkání tvořících jizvy. Lampu Bioptron lze rovněž používat v rámci komplexní léčby bronchiálního astmatu. Používání světelné terapie Bioptron při různých dětských nemocích může napomoci snížit množství léku na urychlení procesu uzdravení a zkrátit dobu rehabilitace. Díky tomu dochází ke zlepšení kvality života našich malých pacientů. Nedostatečné množství světla v našem každodenním životě může vyvolat řadu velmi vážných psychologických a psychických problémů či poruch, které se projevují zvýšenou potřebou jídla a spánku a neustálou únavou. Takový stav nejčastěji nastává během dlouhých zimních měsíců, kdy se dny krátí a noci se zdají být nekonečné. Odborníci proto tento stav velmi výstižně nazvali zimní depresí, neboli SAD, sezónní afektivní poruchou. Za jednu z příčin vzniku sezónní afektivní poruchy bývá považována porucha produkce melatoninu, spánkového hormonu. Melatonin funguje v našem mozku jako vypínač, jenž určuje dobu spánku a bdělosti. Produkce tohoto hormonu obvykle klesá ráno, jak se zvyšuje množství denního světla, a stoupá večer, když se začne stmívat. Nejlepší léčbou SAD je působení světla. Světelná terapie Bioptron zvyšuje hladiny světla, snižuje produkci melatoninu a tím zmírňuje potřebu spát během dne. Množství světla v místnosti činí asi 500 luxů. Venkovní světlo při zatažené obloze má až 5000 luxů. A polední světlo letního slunečného dne jich má 50 000. Intenzita světla vydávaného přístroji světelné terapie Bioptron činí 10 000 luxů a více. Můžeme vidět, že každodenní aplikace jednoho z našich modelů přístroje Bioptron po dobu 20 až 25 minut může velmi účinně pomáhat léčit SAD. Společnost Scepter vytvořila tři modely přístrojů Bioptron. Bioptron Compact 3, Bioptron Pro 1 a Bioptron 2. Každý z těchto modelů se vyznačuje stejnými charakteristickými prvky vydávaného světla, to znamená, že každý z nich je stejně účinný. Dávka světla přitom činí za jednu minutu trvání aplikace 2,4 joule na centimetr čtvereční. Modely se liší designem a výběrem stojanů. Hlavní rozdíl pak spočívá ve velikosti filtru, který pokrývá oblast ošetřovaného místa.
Bioptron Compact 3 je velice praktický přístroj, určený pro domácí použití, využití v zaměstnání nebo při jiných příležitostech. Je lehký a jeho obsluha je velmi snadná. Stojan je speciálně navržen tak, aby umožnil různé nastavení a snadný přístup ke všem částem těla. Průměr filtru činí 4 cm. Přístroj je tudíž vhodný pro ošetřování menších ploch na těle. Bioptron Pro 1 je určen nejen pro použití doma. Vyhovuje i profesionálním potřebám a je vhodný pro použití ve zdravotnických zařízeních. Přístroj může být používán se stolním či podlahovým stojanem, umožňujícím nastavení a zaměření paprsku světla zcela podle potřeb uživatele. Průměr filtru činí 11 cm a přístroj je tudíž vhodný pro většinu lékařských a kosmetických aplikací. Bioptron 2 je určen hlavně pro profesionální použití. V nemocnicích, na klinikách, v kosmetických salonech, ve sportovních klubech. Nicméně lze jej používat i doma. Přístroj je vybaven speciálním podlahovým stojanem, který umožňuje jeho nastavení a zaměření paprsku světla do různých směrů. Průměr filtru činí 15 cm a přístroj je tedy vhodný pro ošetřování větších ploch. Se zakoupeným přístrojem Bioptron obdrží každý zákazník sterilní oxyspray. Sterilní oxyspray je kosmetický přípravek, který obsahuje čistou vodu obohacenou o vysokou koncentraci čistého kyslíku. V kombinaci s vhodným čištěním pleti pomocí kosmetické řady přípravků Ceptr Swissological působí tento spray na pokožku blahodárnými účinky. Nedávná studie účinnosti, kterou prováděl náš institut, prokázala kombinované účinky světelné terapie Bioptron a kosmetických přípravků řady Ceptr Cosmetics. Ukázalo se, že světelná terapie Bioptron působí jako účinný aktivační prostředek, který zesiluje působení kosmetických přípravků proti stárnutí pokožky. Spolupůsobení světelné terapie Bioptron a kosmetiky Ceptr Cosmetics urychluje a podporuje zlepšení dvou důležitých parametrů, jež působí proti stárnutí pokožky, její pevnosti a hustoty. Světlo lampy Bioptron posiluje obranný systém pokožky, neboť zeslabuje proces jejího předčasného stárnutí, podporuje obnovu buněk, stimuluje mikrocirkulaci a tok živin a podporuje syntézu kolagenu a elastinu. Společnost Bioptron AG vznikla v roce 1988. Svou práci zasvětila výzkumu, vývoji a výrobě lékařských přístrojů systému světelné terapie Bioptron. V roce 1996 byla společnost začleněna do skupiny Ceptr Group a to jí umožňuje využívat synergie a distribuovat výrobek do 50 zemí světa. Systém světelné terapie Bioptron byl vyvinut na základě spolupráce s výzkumnými odděleními univerzit, s klinikami a specialisty. Výrobky testujeme formou odborného a lékařského výzkumu i na základě vědeckých studií prováděných nezávislými institucemi. V rámci všech našich aktivit důvěřujeme svým kompetentním pracovníkům, kteří jsou pravidelně proškolováni. Tento tým je zárukou výborně odvedené práce, neustálého inovačního procesu s vynikajícími výsledky. Kvalita našich výrobků je zaručena prostřednictvím důkladných kontrol jakosti při každé jednotlivé fázi výroby. Kvalita je naším primárním cílem. Společnost Bioptron AG zavedla a udržuje systém řízení jakosti podle normy ISO 9001. My víme, co může Bioptron učinit pro vás a vaši rodinu. A jsem si jistá, že nyní to víte také vy. Můžete věřit zkušenostem, které jsme získali za dobu minulých let. Přístroje Bioptron používají miliony spokojených uživatelů, kliniky a zdravotnická zařízení po celém světě. Jestli se mi podařilo předvést vám alespoň některé z možností, které přístroje Bioptron nabízejí, budu moc ráda. A mějte stále na paměti náš vzkaz. Bioptron je jedničkou v oboru světelné terapie.